Jožko, a taková to reklama není špatná. Udělat, kde chodí hodně lidí a takové ještě živě to místo špendičku. No, tak reklama je reklama. Samozřejmě, že my musíme poděkovat všem těm, kteří s náma participují, kteří s náma soucítějí, jestli je to OSA, nebo jestli je to Praha, městská část Praha 1, městská část Praha 18, nebo Radio pro 2, které jsme měli taky dobrou spolupráci. A samozřejmě to na území hlavního města Prahy, takže tady i znak Prahy. Audiolight nám krásně zvučil, všechno, byli jsme v městské knihovně, je tam taky jako reklama. A samozřejmě zpozorovala nás i firma Samsung, společenství s určeným omezením, který se starají o stavby podzemní a tunely a tak. A ještě 100 hrstů